No, tohle promítání byl vcelku bizarní zážitek. Dobrý den, dámy a pánové, já jsem Meroet a vítejte u recenze filmu Hráči se smrtí, neboli Flatliners anglicky. A tenhle film je samozřejmě remake starý, relativně klasiky od Joea Schumachera. A ten starý film je braný jako relativně dobrý, já jsem nebyl úplně největší fanda. Přišlo mi, že tohle to téma, jakože medici, který se prostě zabíjejí, aby získali jakousi zkušenost s posmrtným životem, je opravdu dobrý, ale způsob, jakým je prozkoumaný v tom filmu, pro mě nebylo dostačující a chtěl jsem vidět něco lepšího. Proto jsem byl docela rád, když jsem viděl, že se dělá zrovna tenhle remake, protože prostě pro mě je to remake filmu, který nebyl tak dobrý, jak mohl být, přesto se stal takovou nějakou klasikou, čili sice to parazituje na nějakým méně, ale ne na méně něčeho, co je podle mě až tak neuvěřitelně dobrý, přestože nějaký kvality tomu prostě originálu rozhodně jako nehodlám upírat, jo. Navíc v tomhle tom filmu hrála Ellen Page, kterou mám opravdu rád jako herečku, a taky tady hrál ten Mexican, nebo prostě ten pilot z Rogue One, který zapomínám, jak se jmenuje neustále. Takže prostě jsem byl docela zvědavý na ten cast a takhle, říkal jsem, že by to třeba nemuselo být špatný. No, a tak jsem vyrazil do kina, v sále jsem byl úplně sám, nikoho to evidentně nezajímá tenhle ten film a dobře pro vás lidi, jako opravdu není o co se zajímat. Hnedka během prvních pár minut mě úplně praštilo do očí, že v titulcích jsou regulérně špatně přeložený slova. Hned někdy na začátku hnedka je tam intriguing, jakože je zajímavý a je to přeložený, jakože je intrikující, což intrikující snad ani, já nevím, no, hádám, že to je normálně fungující český slovo, ale zkrátka přišlo mi to trošku zvláštně. Intriguing rozhodně není intriguing, nebo já nevím, jak se pořádně řekne intrikující, jo, v průběhu, ale prostě intricate, já nevím, ale rozhodně to bylo špatně přeložený slovo, to jsem zaregistroval, takže pak jsem přestal titulky číst, nevím, kolik tam dohromady bylo chyb. Mám pocit, že minimálně ještě jednu další jsem viděl, takže jako, dobře, no, titulky nic moc, ale tak to ničemu nevadí, že? A potom teda samotný film má relativně rychlej rozjezd, běžně se představí všechny charaktery, který upřímně hrajou nic moc herci, jako nikdo tady neodvádí nějaký skvostný výkon, ale hlavně u těch prostě u těch ostatních, co nejsou Ellen Page ani ten týpek z Rogue One, tak ty jejich výkony, když byly opravdu nějaký jako intenzivní scény, a teď nemyslím intenzivně děsivý, ale emocionální, tak ty jejich výkony šly docela dost do háje. Ne ve všech případech, jo, dohromady, možná kdyby byl o něco lepší režisér u tohle filmu, jak by se s tím dalo nějak pracovat, ale prostě nic moc. No a tady byla fakt generická hudba, generická kamera, prostě všechno bylo neuvěřitelně průměrný až podprůměrný, takže je evidentní, že prostě tenhle ten remake vzniknul jenom kvůli parazitování na tom starým méně prostě Hráčích se smrtí, Flatliners a tak dál, což teda pro mě bylo docela zklamání. Nicméně film má nějakou hodinu a 40 minut, no mohlo to být hodina a 20 minut, bylo by to možná i relativně koukatelný, takhle se to místy trošku vleče, takže fázování nic moc. A co se týká nějakýho toho hororu, protože jako pokud jste viděli trailer, tak víte, že prostě tadyhle z toho posmrtného života, do kterého se naši doktorci vydávají, se samozřejmě něco dostane na zem a pak je to jakoby straší, takže máme tu jumpscary, které jsou neuvěřitelně generický zkrátka, ale absolutně, opravdu, a jsou dělaný pořád dokola stejně, ale opravdu pořád dokola. Takže prostě, když vidí člověk ten první, jak si řekne, no jasně, je to taková jako klasika, ale třeba to jako časem nějak ozvláštněj. Ne, takhle to bude až do konce s tím, že místy oni opravdu dokážou posrat svůj vlastní jumpscare. Speciálně ke konci mi přišlo, že to filmaři už úplně vzdali, když se na plátně odehrávala takováhle scéna. Já jsem ji pro vás znovu vytvořil, abyste se mohli podívat, jak to vypadalo. To je jako vážně prostě tam ten zvuk
potom, co člověk vidí tu ruku asi 10 vteřin. A opravdu takhle tam byla ruka, byl tam člověk, co byl takhle schrmený na nějakou krabicí a prostě já nevím, asi po 10 vteřinách, takže jsem to trošku zkrátil možná ještě, se ozval děsivý zvuk a on se otočil. A děsivý zvuk byla jako hudba, byla to prostě turu, nebo něco podobného. Já nechápu, kde se tenhle nápad vzal, byl absolutně jako idiotský, nebo jestli zvukař jenom spal a prostě ten zvuk zapomněl, jako dal ho tam pozdě a pak byl jiný to spravovat, nebo co se dělo, ale prostě fakt mega divný, no. Tenhle ten film si opravdu nezaslouží Meteorovou pečeť kvality, ani ničí pečeť kvality. A jestli má cenu na něj chodit do kina, ne, nemyslím si, že by to mělo cenu, pokud extrémním způsobem netoužíte vidět nějaký horor, a nebo pokud si nechcete užít tu pohodu prázdního kina, protože na ten film nikdo nechodí. A tak to je v zásadě všechno, co můžu o Flatliners říct. Je to skrz naskrz podprůměrný generický film, kromě hlavní myšlenky, kterou můžete vidět v lepším filmu, který je k dispozici teďkon za menší peníze prostě ve všech možných, já nevím, video, půjčo, prostě dá se na ní podívat online kdekoliv, že jo. A takže myslím, že nemá opravdu smysl, abyste se na tohle dívali. Originál je lepší, ani originál nebyl nějak extrémně skvělej podle mě, ale ta hlavní myšlenka je opravdu dobrá, takže mě dost mrzí, že to dopadlo takhle. No a to už by bylo všechno tadyhle k té recenzi a díky moc mým MVP patronům i vám všem za sledování. Samozřejmě můžete dát like, dislike, koment nebo cokoliv jinýho a někdy příště.